Zdravím vás u dalšího dílu ze série Far Cry 5. Dneska se pojďme na nějakou tu hlavní příběhovou linku. Konkrétně to bude tady záchrana jednoho žoldáka našeho speciálního. A tuším, že by to mělo být tamhle naproti. Tak se tam hned vydáme, nebudeme ztrácet čas. Víš, co to je, jelen. Dobrý. Teď by měl zdechnout. Jo, máme, v pohodě. Jedna hlava. Doufám, že to bude hezky. Co tady bude? Dvě hlavy, tři hlavy, kurňa! Dost dobrý. Hlavička. Tak tady to sundáme hezky ze zadu. Hlava, další hlava. A myslím, že to celkem jde dobře. Nevypadá to vůbec jako problém. Tak jo, jdem teď pomoct nahoru. Tam by měla být ta osoba, která je v našem zájmu. Jo, neboj, pomůžu ti prvně. Prvně, ale si tady prohledám ty věci. Neboj. A neřví, furt. Jo, tady máme i okolí. Not on my fucking watch. Nobody gonna touch my pop's grave while I'm still breathing. I'm a good shot, but I need someone to watch my back. They'll be here any second. Okay, tak jdem na to, no. Check southeast. I'm good up here. Get on the ground and I'll cover you. Dobrý, hlava, hlava, hlava. Ježišmarja, to musím dolů kvůli tomu. Dobře, to byla taky hlava, no scope. Já tady ty budem prohledávat, protože z nich vždycky padne ještě třeba 7 dolarů nebo tak. Teď 9. A to se taky celkem hodí. Ale do prdele, kolik jich tady je?
Jo, to bylo do hlavičky hezky. Dash mate. Rychle oživit Boomera. Ježíš, tak už zdechni. Dobrý. Jde nějaký klid, tyjo. Co tamhle je sviňák? Musím mu to. Vypadá, že už hoří, ale. Jo, paráda. A jako byl to celkem masakr tady. No je to hlavně nějaký takový zvláštní, protože se většinou trefí jako stostřelci ti borci. Ale dobrý, šlo to dobře. Máme nejspíš splněno. Tak jo, máme splněno. Grace Armstrongová. Máme splněnou tady tuhle tu holčinu, že ji můžeme najmout jako žoldnéřku. Ajejejej. Teď budeme mít tu sekvenci, z které nejde uniknout. Tady odsud nemůžeme uniknout, stejně jak nás dostanou. Už se tady máš. Zasraný sektáře. Prvně psa. Potom tebe. No, hotovo, už jsme tam. To je jasný, tomu se nedá uniknout.
No to je už... Máme... Za chvíli už bude třetí level toho odboje. Když bude moc sundat toho... Teď nevím, kdo to je, jestli Jacob... Jo, John. Johna, to už... Jim začíná týt z dobot, už se bojí. Co to je za šmejda? Teda... Víme, co to je za šmejda, ale co to nese, co to chystá šmejd? To je to, co nevíme. Confront your weaknesses, confront your sins. You will swim across an ocean of pain and emerge free. For only then can you truly be into a tomb. So who wants to go first? Which one? Tak to je dobrý Magor, tady ten borec. No a co my teď máme dělat? Určitě se někam odplazit. A
Tady něco leží, trubka. Aha, dobře, tak ono je to daný. Já nemůžu ovlivňovat směr. Super, no. Tak, ale už jsme volní. No teď musíme zebrat něco. S čím můžeme buď zabít, nebo aspoň omráčit. Protože tady ty parchanty budeme určitě potřebovat nějak odrazit. Padák, jo dobře, tak to by asi neklaplo, kamaráde. Padák. Jeb ho po palici. Paráda. No borec se ani nenadál a už ložel. Jo, pojď sem, přiblíž se, pojď, pojď, pojď. Klidu jsme. Kurva, seber to. Tak, a už to začíná, už to začíná. Tak, hezky to tady prolezem. Určitě budu muset tudy. Tady je to tak nějak nalajnovaný, abyste jinam nešli. A vypadá, že tady jde, tak uvidíme, co nás tady čeká. Aha, to možná spíš, jo, tady je to vlastně zavřený, takže sem musíme. Jsme v pohodě. Dobrý, oba dva likvidací. Žádný problém. A vypadá to fakt nádherně tady ta hra, graficky úplně boží. Dobrý. Hlavička. Dobré, to by šlo, to by šlo. Tady někde je ta policistka Hudsonová. Samá ta Bible zasraná. Tak teď nevím, jestli to šlo jako rozbíjet, že bych pak to měl jako kolektibly, nebo jestli je to šumák a jenom ji můžete rozstřelit. To je jedno. Ale do řitě. Nebyli jsme tam včas.
Musím dopryč. Seru na vás, dementi. Rychle utíkej. No, to si děláte prdel, ne? Kurva, nemám čím je zabíjet. Ale kurva, už teda. Si fakt děláte prdel, ne, tady s tím. Takový zasraní dementi. A teď už to zase nejde, do hajzlu! Nemá kurva tu zbraň? No ty vole, to je hrozný. Dobrý, pryč, rychle pryč. Jo, skvělý. To jsou takový šuráci. Dej mi tam 5 nábojů do pistole a já s tím mám vyzabíjet celou tady základnu, nebo co do prdele. To jsou idioti toto. Tak vylez! No, výborně. A už nemám zase lékárnu, takže pohoda, super. Tak, rychle ven. Kurva! Jo, fakt skvělý. No to asi bude udělaný tak, že prostě se s nima nemám bojovat a prostě mám jenom utíct. Asi jo, na to jebu. Takže tohle jsem dostal, dobré. Tak a jdem. Utíkáme odsud pryč.
Prostě někam do hajzlu jíst. Nesrat se s něma vůbec. Dobrý, hlava. Pohodička. Další hlava. Další hlava. Další hlava. Další hlava. Jdu pryč. Už se na ně můžu vysrat. Nebo ještě jednoho, dobře. A hotovo. Už na to kašlu. Rychle utíc, už nás ztratili stejně. Na to ti seru, abych zůstával. Debile. Takže máme splněný tady ten příběhový úkol, tu zpověď. A teďka, jelikož mě hodně nasrál ten John, tak určitě půjdu plnit další ty příběhové mise, aby jsme ho pak mohli hned sundat a úplně ho vymazat. Aby nám už zbývali jenom dva ti vůdci. Takže já vám teď už poděkuju za sledování. Doufám, že se video líbilo. A že si hru užíváte tak jako já. Když tak mě dejte vědět. Vaše ohlasy. A teď už jenom mějte se pěkně a čau.